tady, aby jsme toho co nejvíc zničili, aby jsme nezničili nic už na Dakaru. Zatím jsme toho zničili dost, ale furt to jede, takže jsem maximálně spokojený. Ještě zničíme něco a bude to úplně nejlepší. Máme novou přední osu, zkoušíme nové brzdy, novou zástavbu motoru s vyšším výkonem, tak vše je pod kontrolou a snažíme se to udělat co nejlépe, aby jsme byli v Argentině zajeli co nejlepší výsledek. Nejenom, že je potřeba trénovat závodění, ale jedeme s touhle krasavicky taky do písku, takže bude zábava. No, to je všechno. To chceš ještě slyšet, vole. Je to zakopem jako kráva. No, dopadlo to perfektně. Ani jednou jsme nezapadli, úplná paráda. Akorát trošku kaslíky to p***ali, ale jinak dobrý. Paráda, mašina, funguje to, je to dobrý. Takže když bude kolomaž spotřebovat, není problém, zajedeme pro něj. Šiky? No? Ty jsi říkal, že jste nezapadli ještě ani jednou. To bylo vyproštění jednoho vozu a končil tam druhý. Jdu zkoušet novou techniku, protože stará nám nevyhovuje a míň to žere, si bereme tady do toho, aby jsme mohli se dostat dom, protože nám došly peníze už na naftu, takže mě hodí snad k letadlu, tam letenku mám zaplacenou.